Taky zdravím. Děkuji, že mi dáváš prostor. Ano, můžeš povědět, co se nám přihodilo. Nemáme sněžné řetězy. Nemáme sněhové řetězy, tak jsme se byli podívat u jednoho pána na inzerát. Tak nevěděl pořád nějaký rozměry, tak jsme se podívali a nebylo to ono. Takže jedeme bez řetězu. Tak doufám, že je nebudeme potřebovat. Je hezky zataženo, pošmourno, 0 až 1 stupeň. Doufám, že nás bude čekat něco lepšího, nějaký Azuro, pořádně upravený běžecký stopy, protože my jsme natrénovaný. 30 let jsme na tom nestáli, tak jim ukážeme. Tak přijdeme celý, nic si nezlomíme. Zatím teda fouká i docela rostvek vítr. Jedeme na Mnichov. Pod Mnichovem to někde je, to ještě uvidíme. Tak jo, zase se ozveme. Zatím, ahoj. Až do 1000 metrů a jedeme bez těch řetízků, no, tak snad tam bude hezky, že ještě nebude sněžit. Minus nebo plus? To je někde u kamen. To uvidíme. Takhle máme výhled na jezero po ránu, 1 stupeň nad nulou. Nevypadá to moc na zlepšení. Přeju dobré ráno. Dobré ráno. Takhle to tady vypadá po probuzení. Jezero klidné, nikde ani noha, vlastně ani sluníčko nikde. Takhle jsme tu zaparkovali. Ta prázdná lahev, ta tam už byla, to není od nás. Je s podivem, že český víno v Rakousku, ale to my jsme asi nevypili. Takhle jsem si udělal takový provizorní kabátek. Vzal jsem takovou geotextíli. Střípli jsme to pod okna podstěrače. A docela to funguje. Dvojnásobná
taková knina, dvakrát na sebe přeložená. Řekli, že si můžeme vybrat místo, jaký chceme. A přitom jsou všechno obsazené místa, tady karavany s těma podstanama. Takže to bylo jediné místo, které jsme si mohli vybrat. Tady mezi stromem a Antoníčkem. Ale dobrý, máme výhled na jezero a jsme spokojeni. Pod vypouštěcí kanál si dávám kýblík, protože to je většinou s jarem. Tak to moc nezmrzne a pokud to zmrzne, tak udáme bábovičku. A nebo to hodím do toho vypouštěcího kanálu, tam udlám bábovku, ona se tam roztaje. Nedržíme to v nádrži, i když máme zateplenou, tak to tam nedávám, ať neriskuju, že nebudu moc povolit kohouta nebo něco podobného. Co bude dneska dobrého? Dneska bude losos s rýží. To jsme vlastníma rukama chytili v tomto jezeře. Naplátkovali. A teď bude k obědu. Rakouský jezero plný lososů. To by nikdo nevěřil. No a takhle vypadá to snažení. Losos jako fík. Tak tady jede šéfová. Ahoj. Ahoj. Vedeš peloton, tak jeď. Ať nás nedoženou. Jak to jde? Teplíčko. Chápu, teplíčko. To už je na slíkando. Asi bych musel to zaklout bundu. Jsme na otočce a jdeme zpátky. Tak to mastí, teď to bude z kopce. Jede to? Jede. To je dobře. Gabriel soukal, koukal, jak mě to jde. Krása! Krása!
Víš, tady se projevuje váhová výhoda. Kdyby si přibrala, tak pojedeš taky rychle. To je samá dieta. Šlape to. Takhle to vypadá v Alpenparku. Blížím se k hlavní budově, kde je veškerý zázemí. V prvním patře restaurace, pivnice. K našemu překvapení včera v neděli jsme si dali večeři pivko, víno. A dneska je tady nápis, že od pondělí do čtvrtka je zavřeno. Takže houby kšeft, ale zimní sezóna. Dá se tady sprchovat. Nahoře, dole, záchody, chemické toalety. A je tady pro děti. Tajnosti. Páni, dámy, vzadu jsou děti na přebalování. Opatrovej už se jde do sprch. No a to je na horním patře. Tady dámy. Tady páni. Jsou tady takovýhle separátní sprchy. Umyvadýlka. To jsou všechno jednotlivé boxy. No a takhle těch koní tady je několik. Druhá, třetí, tady byla čtvrtá. Pátá, šestá, sedmá, osmá, devět. A s fénama. Tak to mám dost dlouhý vlasy na to, abych se vyfénoval. Já bych žádný vlasy nestratil. No super. Ježek jak dikobraz. Tak jdeme dál. No, teď se doleze. Už se blíží tma. Je po 5. hodině. Tak už je takový šero. Dneska sluníčko moc nesvítilo. Čas od času přišlo nějaký vykouknutí z mraků nebo z lesa. Ale jinak to nebyla žádná sláva. Tak tohle jsme dostali, která nás opravňuje na všechny možné slevy. Mně se nedaří připojit na O2, protože jde můj seriál. Šéfová kontroluje, kam zítra můžeme vyrazit. V létě. Já už jsem v létě. Dali nám letní katalog, viď? Ne, tam všechno, je tam i zima. Je tam i zima, ale sníh tady není. 4 cm, nevím, jestli nám budou stačit na to naše běžkařské umění. To máme šourat jenom. Přidáváme vínečko. Naše putovní skrýnka. No tak dneska je konečně krásně. Ráno to vypadalo ještě pošmourně, ale teď už se sluníčko vyklubalo. My se jdeme projít předtím, ještě než vyběhneme znova na běžkařský trápení.
Tak teď jdeme ze Suzuki, prodejny aut. Ne, že bychom měli problém ze Suzuki, ale pro jistotu scháníme pořád sněhový vítězy. A řekli nám na recepci v kempu, že tady někde nějaký autosalon, tak jsme hledali místo Forda, jsme teda našli Suzuki, paní byla velice ochotná, našli jsme něco a říkala, nepotřebujete vůbec, k čemu řetězy. A říkám, no pro policejní kontrolu, všude píšou, že je tam potřeba mít, když je zají značka s těma modrýma pneumatikama, s řetězama, musíte mít řetězy u sebe, když se něco stane, tak platíte 5000 euro. To píšou v našich průvodcích nebo v nějakých prostě vyhledávačích. Paní říkala, dokud nebude tady 5 cm uježděného sněhu, nemá cenu nic vozit, kupovat. A tento týden vypadá počasí pěkně, koukala ještě do počítače. Tak jsem říkal, OK, no, nebudeme nic kupovat a budeme doufat, že bude všechno v pořádku. Tak já nevím, jakou máte zkušenost vy, můžete napsat, dát vědět. Ale trošku jsme tady v Alpách, měli jsme strach, no. Ráno vypadá, že bude sněžit, pak zase azuro, jako teď. Zítra zase bude azuro, pak má sněžit, no tak uvidíme. Tak pojedeme bez řetězů a máme zimáky pořádní, tak snad si poradíme. Čau. Tady je asi slunečná terasa, nebo nějaký molo nad malým jezírkem. To je teď v tuhle chvíli vypuštěný. Tady asi se je jediný místo, kterým se ohřeje voda a lidi se tu koupou, protože v tom velkém jezeře nevyleze voda, teplota vody víc než 20 stupňů. Takže to je taky těžko pro turistu. Jdeme, šéfová. To tady je, musíš se odpoutat a přejít hezky pěšky. Zase se přikurtovat. Krásný kostelíček na kopečku. Se mi dobře zúročily ty zkušenosti. Když nám říkali na základce, jak se má lyžovat, nějaký zvednutý telemark a odraz a tak dále. Tak to bylo nedávno. Teď jsem to počítal. V roce 81, takže dobrý, to je kolik, 41 roku, co to je, člověk nezapomíná. Lužení pochopitelně, vrávorání, všechno jde. Akorát musí být sníh a ne tady. Pít trávy. To je imitace zimy tohle. Máme krásně ujetou stopu, úplně čerstvě vyžehlenou.
rolbař asi chce jít dneska dřív spát, tak už začal po třetí hodině. Ale fakt, že jak zalezlo sluníčko, tak už je to tuhý ten sníh, takže to bude pěkně držet až do zítřka. Ahoj. No, toto se tu asi má dělat, no. Hodláme něco blbě. Dneska je nádherně. Sluníčko zapadlo za hory a my jsme ještě na běžkách. Máme před sebou posledních krutých 2 kilometry. Nám tady udělala zmrzlá bábovka. Jdeme to vyhodit. Tady se asi natáčela popelka. Sněhu dost. Krásně zmrzlý, to je nádhera.
čtvrteční ráno nás překvapila krutá úroda sněhu. Napadlo dobře 2 cm. Je to hned hezčí pohled na jezero, zasněžený kolem. Ale nás čeká cesta zpátky. Musíme jít kvůli dětem, protože byli na lyžáku a nějaká komplikace s covidem, takže musíme jít zpátky. Skončilo jim to taky dřív. Tak jedeme. Jsou to naše děti. Change who you are. The things you say is always one step too far.